outside. Takže čus lidi, mé jméno je Skorpice, jsem si právě připravil hru Star Conflict. Je to něco, který War Thunder jenom ve vesmíru. Dělal to i vývojáři z War Thunderu i Work of Text, takže tady máte podobný engine. Jsou tady tři základní frakce, republika, lidi, já si na ty jména nespomínám, tady vidíte. Tady jsou vlastně ti zlí, takový federace a Imperium nebo nějak, tak nevím, hej hoši, teď ne, vůbec nevím. Takže tady máte jeden národ, tento, za který já tato loď, já se za ně budu hrát, protože tato loď, začátečnická loď, se mi strašně ověřila, vidíte, že už mám kanony skoro na maxu, prostě tato loď je boží, úplně co jsem dostal za začátku, s touto jsem hrál jenom jednou, moc se mi neosečila, lepší je podle mě tady tato. Tak, tady vidíte vlastně technologický strom. Když já mám tady tuto loď, takže já dosáhnu na ní 5. levelu a už si můžu tady, já jsem si dosáhl 3. a už si můžu kupovat tady Raptora. Ano, chci si koupit. Tak. Tak, už jsem si ho koupil. Teď si ho tady naskrnu. A máme naši 3. loď. Vidíte, docela velký macek. Pěkná lodička. A my se podíváme, tady s touto poletím a tady s touto. To můžeme úplně vynechat, jenom tady mě zajímá. Tady se podíváme, děla vylepšíme samozřejmě. Tady toto je nějaký scrap metal. Měna základní, pak tady máte měnu, kterou si normálně kupujete za eura. Pak tady máte licence, to jsou vlastně ty prémie, jakože na jeden den a tak dále. Tady vidíte creep, to je něco kdyby talentový strom, to se mi teď odemklo, jak jsem to. A tady si přečtete co umí a podle toho si to koupíte. No. Takže já si ale přemýšlím, co si beru. To by bylo cool, nemůžu jenom dvě. To je dobré. Počkej, já potřebuji nad X a naklikat si to znova, tak. Takže. Toto a toto. To je tak trošku jedno. Já vím, že to jsem si měl jako lehbe přečíst tak, ale bych se nestrát celý čas. Dál tady vidíte armory. Si můžete kupovat různý balíčky, ale můžete to mít zbraně. Já, jak jsem na této lodi, tak si dám jenom pro moji loď, takže pro moji loď na, v tom obchodě jenom tady tento kanón. Tady vidíte, kdyby jsem do ní chtěl implantovat toto, není toto, jsou ty na ní palebné a tady vidíte moduly, spoustu nesmyslu, co do ní můžete vlastně dát. Tak a já už se nebudu kecat, tady vidíte, že vlastně 3 a 4 týry, toto mám já nejradši tady tento mod. To hned se podíváme, hned se pak podíváme na normální hru s normálníma hráčema. Tady bojujete prostě vy tým proti vlastně týmu NPCček, ale musíte plnit u toho nějaký úkoly. Tak, zkusíme prostě tady tuto loď, to chci zkusit. Rozhodně. Pak vám ukážu tady tuto. Nebo nejdřív, tu, já chci nejdřív zkusit tady toto, já jsem takový bomber tady největší. Všichni tady mají lehké, že tady se to hodí, ale já to chci zkusit tu těžkou. Bude určitě pomalý jako něco, ale tady na zabírání si asi fakt vezmu toto. Zabírání bude lepší, takže tady jenom zabíráte body. Ne, tady ničíme! Jsem to zapomněl, že to je druhá. Tak tady to musíme udržet. Tak, já pojedu. Tady jdíte nepřátelské lodě, zaměříte si kolečkem myši. Tam to spočítá počítač a už do nich jedete. Takže tady my jsme teď obránci, aby nám nic neobsadili. Někdy útočíte, někdy jste obránci. Hra ze začátku byla pro mě trošku zmatená, ale už jak mám nějakou tu 10. bitvu, tak si troufnu říct, že už něco vím.
obsazuju na máčko, tak na to já se hned vrhnu. Cčko. Zabírat je lehčí než pálit. Že přece nás je míň a tady těch botů jezdí furt. Tento to zabírá zmetek. Můžeme na něj dělat a ben. Takže Cčko je v pohodě už. Teď by se měli stát na jednom bodu. Tak jo, stav jedou. Jsi to ukázalo tam. Tam vidíte, na které už já vidím. Spočítej mi někoho, mě to jedno. A to hlavně ať vidím. Takhle se dá říct, že střílím naslepo. Navíc se cílu, tak počítač mi to nemůže zaměřit. Nebo co já mám za zaměřovátko. Protože on se soustředí na všechny ty cíle, na které já vystřelím. A já tady mám docela silný štíty na této lodi. A mám takový naházování. Ale nechci moc zgebnout. Když tak pak se zdechnu. A už se zdechávám. Tři štíty. Jau. Tak štíty se mi nahazují, to vidíte to modré. Tamto žluté, to jsou moje životy už jako, když prolomijou váš štít, tak to je do čeho už damage do normální životu. Tak a jdem. Ben. Samozřejmě můžete střílet rakety, tam vidíte, takhle. Ale já si je šetřím, tady vidíte, jak to krásně bouchlo tam nahoře. Tam, jak se mi to zaměří, ukáže se mi jako damageuju. Tak teď nic nezabíraj. Tak jo, já tady zastavím. Budu čekat s kama. Tak jo. Poslední vlna přichází. Vidíte, že jak já mám vylepšený ty kanony, tak dávám... Au, tak dávám damage jako kráva. Tak jo. Cčko neobsadíte. To hlídám já. Ben. Dobrý. Oď. Těžký hajzle. Hm, dobře. Raketa tam přiletí. No, to dělá nikam podmíle. Omlouvám se, si někdy zakašlu. Není mi nejlíp, ale tuto hru jsem chtěl představit prostě. Je na Steamu, jsem zapomněl říct, free to play, můžete si kdykoliv zahrát. Není žádná podmínka na tady tuto hru. Jenom zaregistrovat se a... Nebo si můžete loginout přes Steam, to co jsem já udělal spíš. Že bych se někde registroval, takže jsem normálně loginul přes Steam. Kdyby si třeba nepamatoval jméno a heslo, kdybych zapomněl, tak je lepší se loginout. Tak jo. Nám tady se vidíte, načítá se další kola, si teď chci vám ukázat tohoto borce, mě zajímá co umí. Lasery. A teď jdeme ničit loď. Nepřátelskou. To jsou docela dobrý lasery, hoši. Se dá zničit? Jo, dá se to zničit. Už to nemá nějak silný štíty. No tak je to guliáš. Hoši! Vy tady nějak šikanujete. Pomoc! No tak je to guliáš. Štíty nic moc. Jau, je, já mám opravářského drona. No to jo, tak nahodíme štíty. Jestli mám opravářského drona, tak to je v pohodě. Máš! Jau, tady otravuje. Já neotočím. To je šikana toto.
Rychle, jedničku, jaký ty štíty. Zase vyvolat drona. Oši, nechcete pomoct Trainovi. Je pravda, že jsem tu největší, ale... Hovno vydržím. Bam. Teda s takovou lodí jsem toho čekal víc, že toho svede. No, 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 no. Nahodě. Zkus se to nahodit. Uteč. Nevím, něco dělej. Popráskej dron. Díky, drone. Nahoď mi štíty, drone. Potřebuju víc. Tak jo. Díky, a teď pojď do životu. Jseš hodnej. Ten dron je dobrý, ale na tady toto. Zvolíte si, co chcete nahodit, a ono to začne opravovat. Ukážeme si tu raketu. Jak je moc účinná, dělám se nahoru. Docela jo. Tady šik... Jo, to je můj dron, už jsem sele. Ne, to není můj dron, to je útočící dron. Jo, já mám dva drony. Jdou je něco. Dobrý, takže když jsem já naplno, tak oni mě brání, jo. To je ústav. Pošli mu tam raketu. Bam. Pojď. Další cool raketa. Dobrý, bam. Tak. Omlouvám se. Tak, poslední. Toto jsou podle mě nejzabavnější boje s lidma, jo, jenom prostě se vyklidíte. A tady máte aspoň potenciál. Co máte udělat, jaký máte úkol a to do. Tak jo, Raptor. Ukaž se mi ještě. Jseš dost dobrá loď. S týma dronama jseš dobrá. Já si myslím, že jsi za hovno, ale jseš dobrá. Tak jo. Jo, a se obrana. A boss. Finální bossák. Tu máš. Bam. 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 Tak ty jdu zneškodně jako první. Jejda. Jejda, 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 jejda. Dělejte droni a štíty chci. Droni. Droni. Droni mi sabotujou, nechcou vylíst. Jau. To ale bolí. Šikanuje taková loď, ty jo. Dobrý. Pohoda. Štíty, jo, už jsou tu droni. Možná oni nejdou vyvolat v takových situacích těžkých. Ježiš, já jsem se celou... Dobrý. Jenom tak dělali, jestli tam něco není vedle mě. Tak, já to chci vidět. Raketa je ti bam. To je docela dobrá ranka. Co se robí? Jsme tak. Taky ty moji droni pomáhají. Ještě vylám ještě jednoho. A další vlna. Teda mám přímo v zádech. Jasné. Štíty jsou dole, droňme, dělají něco. Rychle dolů. Drone. Pokuste se to, nahodit. Už to vzdali? Oh,
Vy dvě otravný! Všichni jsou dole, snaž se to nahodit, drone. Dělej prosím tě něco. Já už mi pomáhaj, borci. Díky, borci. Dobrý, díky, droni. Tak jo. Zatančíme si. Jejda. Máš jí zmetku. Nevíš na mě. Štíty, prosím, droni. Krásně už červená od mých laserů. Ven. Sice mi to zničilo drony, ale nevadí. Tak. A teď tady si vybereme vlastně jako kdyby truhly, scanning, bang, nějaký kanón, OK. A zase achievement. A teď poslední, můžete robit vždycky 3 truhly. No, OK, to není špatný. Tak a teď počkáte, 4 sekundy a opouštíte. Tak byl jsem druhý, to není špatné. A vám vrátíte se do hangáru. Tak jo. Tuto loď můžu vylevelovat, ale... No, když se podívám na technologický strom, tady potřebuji tě 4x. Na 4 zase tady ty, no tak ty budeš na level. Jo. Se podíváme, co se nám odemklo. Co dobré, ale toto jsou těžké. Budou střední a toto budou lehké tintítka. Jo. Tak já bych se ještě jenom tady s váma podíval. No, podíváme se jenom na to PvPčko, jak jsem říkal. Tohle bychom se když tak nebo... To je taky dost zajímavé, to vám ukážu. To chci ukázat. Z trošku zvětší lodí. Když se připojíte, si by to jenom musí načíst, takže se mi to trošku... Bude sekat kvůli natáčení, takže chvilku vyčkejte. A vidíte? Tady vidíte normální hráče. Můžete si říct, jo, zničím tě. Ale ještě tam mu neprobiju. Maximálně ho naštu, ale něco se mnou udělá. Vidíte, já už jde po mně. Jo, já mám asi safe zónu, haha. Tady se nemůžete vykydit. Taky dobré. Bém uhni. A tady vidíte takové portály. Já k jednomu vířím. No, užij si to. Všechny poškárlíme tak trošku. Už to na mě letí. Tam vidíte na tým, jak se mi nabíjí sprint. Vlastně ten energický bar. Tady vidíte takové portály, které mě 8 kiláků. On furt po mně jde. Vydaj jiný týpek. Tak, už jenom 4 kiláky. Co mu divím, že furt ještě po mně jde. Tak jo. A kdy vlezete? C-čkem a opouštíte tuto zónu. Dobrý, já jsem se, že mě to kvůli němu nehodilo. Tak. A opouštíte bezpečnou zónu. Zase se mi to musí vyčíst. Tak jo. Tady. Můžete zavíjet kdokoliv, kdo se hne. Tady nic není dáno, že nesmíte. Můžete cokoliv. Ale některé fakt prostě... O, alieni. Tady máte co dělat. Tady vidíte třeba, kteří jsou s vámi v alianci.
Toto to je ačíme, když pár těch hnusáků vyhladíte, ten už jsem si udělal. A kde máš? Ty nepatří k žádné rase, prostě kopou za svůj hnusný špiravej národ. Máme ještě jednoho drona, proč ne? Proč? Protože můžem. Štíty! Štíty, něco dělejte, droni! Nenechte mě zgebnout. Bum! Tak. Dámy a pánové, myslím, že by tady to pro dnešek stačilo. Toto je hra Star Conflict, jestli byste měli zájem o další... O další pohled, se podíváme na PvPčko, klasické vymlácení. To nedělá problém, můžeme se podívat. Takže čus lidi, jmenuji Skorpice.cz a čím se s vámi u dalšího videa.